tuto pozici jsem se rozhodla jmenovat pouze jednoho kandidáta, a to stávající členku výkonného výboru pro vzdělávání, paní doktorku Kateřinu Žíhovou. A ráda bych ji požádala, aby se v krátkosti představila, když jste již její příspěvek slyšeli. Děkuji. Děkuji. Poprosím paní doktorku Říhovou nejprve o odpověď na otázku, zda souhlasí s kandidaturou. Kandidaturu přijímám. Také své kandidatuře bych uvedla následující. Jmenuji se Kateřina Říhová, je 18+15 let. Udala se to, co neříká. Co se týče profese, tak je to právničina, a to sice obor mezinárodní právo soukromé, právo mezinárodního obchodu, kterému jsem se věnovala při svém pobytu v zahraničí. Po návratu do České republiky jsem nastoupila do managementu mezinárodní společnosti. A po dvou letech jsem založila se svým obchodním partnerem soukromou obchodní společnost a po zbývající dva roky jsem v ní byla obchodní ředitelkou nebo vlastně generální ředitelkou. Co se týče vzdělávání a proč kandiduji a rozhodla jsem se kandidovat dál, je to pro mě takové poslání. Myslím si, že člověk kromě budování kariéry, rodiny a vydělávání peněz by měl v životě udělat něco záslužného pro společnost a něco, co bude dělat rád a co ho bude naplňovat. A tím se právě pro mě vzdělávání stalo. Proto jsem i v roce 2011 souhlasila s kandidaturou a ty minulé 4 roky pro mě byly velkou zkušeností. Musím říct, že začátky nebyly úplně jednoduché a já jsem vždycky chtěla pracovat na poli otevřené komunikace. Myslím si, že nemám patent na rozum, nejsem odborník na všechny disciplíny, je jich opravdu hodně, je jich 7 plus paradrezura, paravoltiž, takže parajezdectví. Proto jsem založila i vzdělávací komisi, která se pravidelně schází a pracuje na nejrůznějších otázkách vzdělávání. A zavedli jsme též otevřenou komunikaci, kterou se snažíme se všemi manažery a členy komisí odborných disciplín a se všemi oblastmi. A byla bych ráda, pokud budu zvolená, aby jsme na tomto principu pracovali dále. Pro mě vzdělávání je obrovskou škálou různých věcí, není to jenom vzdělávání jezdců a funkcionářů jako takových. Tady víte, že v minulosti se, myslím si, udělal velký kus práce od zkoušek základního výcviku přes rozhodčí, stavitelé parkourů, stevardy až po všechny ostatní kategorie, ale je to i již zmiňovaná mezinárodní spolupráce, kdy člověk může využívat svých kontaktů, svých zájezdů, výjezdů do zahraničí a pozývat mezinárodní odborníky. Do budoucna bych chtěla, aby to bylo i naopak, aby jsme měli svoje odborníky, kteří budou též jezdit do zahraničí, takže aby tady byla taková nějaká výměna těch odborníků. A v neposlední řadě je to motivace členů jezdecké federace tím, že budeme pracovat na jezdeckých seriálech vzdělávacích, ať už je to styl šampionát nebo drezurní různé seriály, ale i seriály z jiných disciplín. Takže to neznamená, že pouze drezura nebo skoky, máme jich 7 a stojíme za všemi 7. A tohle je moje vize do budoucna, kdy vím, že je potřeba zabývat se vzděláváním instruktorů jezdectví, vzděláváním trenérů a vzděláváním jezdců, protože to jde ruku v ruce na jedné straně instruktor a trenér, na druhé straně jeho žák. I proto byla právě navázána komunikace a spolupráce s francouzskou jezdeckou federací, které bychom chtěli dále pokračovat. A mám připravenou celou řadu věcí v tomto. Takže byla bych ráda, kdybych mohla být tím paní doktorky nebo inženýrky Plaché a pokračovat v této práci dál. S vámi se všemi. Děkuji. Paní doktorce, děkuju a opět se obrátím na vás, zda chcete položit nějaké dotazy, odpovědět na nějaké vaše otázky nebo vystoupit s diskusním příspěvkem k této kandidátce. Není tomu tak, paní doktorko, děkuju.